Ve Václavicích u Hrádku nad Nisou vzniká malé multifunkční sportoviště. Nachází se pod místní mateřskou školou a určené bude pro širokou veřejnost. Město na hřiště získalo finanční podporu od Ministerstva pro místní rozvoj ve výši 300 tisíc korun. Zbývající spolučas ve výši zhruba 1,5 milionu dává jednak město ze svého provozního rozpočtu a jednak Fond rozvoje Václavic a Uhelné, kdy tato okrajová část má svůj fond, do kterého plynou peníze z rozšířeného dobývacího prostoru a nově potenciálně by tam měly plynout i peníze z větrných elektráren.